škoda hodnotit do minulosti, ale je to tak a musíme se s tím nějak poprat v hlavách a do budoucna si z toho trošku vytvořit. Jak jsme říkala, minulost téhle chvíli už stejně nezměníte, ale ta budoucnost, jaká bude? Tohle vítězství by samozřejmě mohlo pomoci, protože český basketbal, jak tady zaznělo, svůj moderátora zase získává zpátky, nebo získal zpátky část toho respektu. Myslím si, že opravdu tomu tak je, že to tak je, ale rozhodně to nespasí jeden zápas a musíme na to makat dál a bude to zase dlouhá cesta. Ty první dva zápasy a hlavně ten první s Ukrajinou, bylo to hodně o hlavách, ta psychika dnes proti Španělsku, byla uvolněná, bylo to vidět? Byla uvolněná a proti Ukrajině jsme byli hrozně křečovitý, proti Maďarsku už to bylo teda lepší, ale přece jenom bylo to hodně znát. Takže asi se to tak říct nedá, ale domácí prostředí, kdyby nebylo takové, jaké bylo v Hradci, tedy možlivé, tak třeba to dopadlo jinak? Fanoušci byly fakt jako famózní, krásná, tleskové po těch prohraných zápasech a zase ráno, že to zvedlo trošku do náladu a domácí prostředí je prostě nejlepší. Vy jste se odměnili tou výhrou nad Španělskem, kde se to utkání zlomilo? Ono to bylo vlastně zlomilo, nezlomilo se dokonce? No, my jsme se tak jako přitahovali, ale holky podle mě španělský už trošku se viděli někde jinde, že to nedávali možná úplně moc, ale nechci si dívat tímhle náš výkon, my jsme bránili i hráli jsme takovou skvěle. Turnej bude pokračovat, teď už tedy bez vás. Bude vás ještě zajímat vůbec? Jo, to budu určitě fandit, tak budu i docházet na zápasy. Děkuji. Ještě chviličku, jak vám bylo při těch po tom skvělém zisku, kterým jste možná korunovala svůj skvělý výkon a při těch posledních šestkách, kterýma jste to vlastně už zavřela? Tak jak jste se při nich cítila? Emoce a přála bych to každému, aby to jednou zažil. Ale přece jenom jsem se trošku uklidňovala, že si nesmíme prostě tímhle ukláholit a chtěla jsem dát šestky obě dvě a byla jsem to ráda, že jsem nedala. Dneska jste hrála jako hráčka evropského formátu, cítila jste se taky v té atmosféře a při tom všem? Jo, cítila jsem se tak, škoda, že jsme se takhle necítili všichni proti Maďarsku nebo Ukrajině, ale to je prostě basket. Byli jste uvolněnější i proto, že už teda jakoby to rozhodnutý bylo, anebo prostě jste byli dneska tak dobrý? Je možné, že jsme byli o něco uvolněnější, no je to tak určitě. Asi největší radost to vypadalo, že jste měla v ten moment, jak jste našla Alenu Hanušovou spod koše přihrávku přes tři čtvrtě hřiště a ona to využila, tak to vypadalo, že jste klikla na zem, že to byla největší radost dneska. Myslím, že to nebylo úplně fair play, protože hráčka se tam vlastně zavazovala v kaníčku a vracela se. Já jsem to trošku využila, to si myslím, že nebylo úplně fair, ale přece jenom si věřím, že bychom i tak vyhráli ten zápas. Jak už je tohle není dovolený? Je to samozřejmě dovolený, ale fair play je něco víc. Dneska jste vlastně byli poprvé spolu se sestrou základu, jestli se nepletu od začátku, takže jestli jste si to vůbec stihla uvědomit, tak jaký to bylo teda a vůbec celkově, jaký máte pocit z toho mistrovství v společnosti sestry kapitánky? Tak my už jsme spolu hráli v ZVV, ZVSK Praha a už jsem ji jako nacítila, já jsem za to ráda a sbírám hodní zkušenosti, ona vůbec se nebojí prostě střílit za každý situace a to si musím trošku vzít k srdci. Dneska jste třeba našla při rekem protiútoku na tu pěknou dvojku, takže je ten pocit o to lepší, když se najde ségra na asistenci? Jo, já jsem hrozně šťastná, že jsem tam našla ještě na jednu trojku a fakt úžasný pocit hrát se sestrou. My se rozloučili předposlední a předposlední hráčka z mistrovství stříbrného mistrovství světa 2010, takže už vlastně ten kádr bude pro příště téměř úplně obměněný a už to bude i na hráčkách jako jste vy, takže jste připravená převzít tu pochodeň a se sestrou to táhnout teďka už jako téměř v roli těch hlavních. Tak přece jenom se loučí dvě dlouhé hráčky, takže to nebude úplně nemáte se sestrou. Ale z hlediska toho, že už budete patřit těm, řekněme, starším, zkušenějším a tak dále. Bylo to hodně smutné, no, jak se učili, ale to je život a holky si to užili určitě. No a z hlediska té budoucnosti teda, tak jak se už vcičujete do té roli, že tou táhonkou už jednou budete muset být asi i vy? To byl dobrý zápas na to, abych jsme si to trošku, nebo abych si to já možná hlavně a jsem to moc ráda, že jsme se tam rozloučili a do budoucna určitě myslím, že mi to pomůže.